Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns. My jsme na novém ostrově a rychle tady upgradeneme náš hrad, náš palác, naše sídlo. A jsme úplně bez peněz. Já chci zkusit upgradenout předtím, než se... Ježiši, do vody ne, do králíčka. Tak, jo, zkusíme upgradeovat... Ještě dřív, než si sami postavíme nějaké hradby nebo něco, ale to bude strašně drahý a nevím, jestli to zvládneme. Tak, počkej. Koukej na mě. No, to je skvělý, ale to mi dá jenom dvě mince, já potřebuji truhly. Našli jsme nějaké truhly tady? Nenašli, že jo, ještě. Jsme vlastně nic nedělali, takže bych mohl najít nějakou truhlu. Boing, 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 výborně, tady máme jednu. Všechno mi dej. To by teoreticky mohlo stačit na to nový sídlo. Ale já mám takový pocit, že musím počkat den, ne? Tebe jsme naverbovali, budeme verbovat tady jeleny. Ten už je taky náš, výborně. A oni za náma běžejí i, takže nemusíme chodit pomalu, jak nějací mrzáci, ale můžeme v rychlosti tady vyboinkat až k našemu táboru. Můžeme? Můžeme? Nemusíme čekat vlastně, můžeme hned. Výborně, a máme palisády. V podstatě jsme ušetřili teďka dva zlaťáky. A to se vyplatí. jo, výborně. Hoši, vy jste šikovný, potřebujeme víc lučišníků. Ještě kolik máme vidláků? Máme nějaký stavaře? Jo, já nemám žádný stavaře. Výborně. No počkej, vrať to, jo? Zase tak velcí kamarádi jako nejsme. Abych ti svěřil svoje kladivo. ne, oni jsou to ty základní. Já jsem tajně doufal, že by to mohly být ty pokročilí. Ale nejsou. Teďka naverbujeme teda všechny. Jo, čím víc za začátku, tím lepší. Hoši se stahujou. Ještě vyplivl zlaťák. Teď by na nás teda měli útočit. Máme pouze základní palisády, což není úplně ideální. Já jsem zvědav, kdy na nás začnou útočit takový ty vobludy. Hele, ty jsi odvážnej s tím kladivem, ale není to Mjolnir, tak pojď zpátky a... Nebo zemřeš, no. Výborně. Jestli mě budeš stát tři zlaťáky za to, že ti šlo... No, proto. Už běží. Pál! To byl zásah. Oni můžou střílet normálně skrze ty zdi, ale, nebo ty palisády, ale nedělají to. Tady taky útočili. Z obou směrů na nás šli. Tak, tím pádem to by bylo asi. Větší útok už nebude. Takže my se můžeme vydat směr doprava teďka. Kousek, tady je člun. Je tady člun, výborně. Docela dost zlaťáků, to po mně chce. Tady je chatka nějaká. 4 diamanty na to. Nevím, co dělá chatka, tak dáme 4 diamanty a vyšla paní a jde. OK. Tak paní, běžte. Já se myslím, že zahlídl něco. Cože to jako má být asi, on je to nějaký chleba, ne? Mám takový pocit, protože jsem den nebo dva předtím na Twitchi zahlédl. Tady je ten vršek. OK. Tady budeme moc, to nám odemkne verbování rytířů. Už mi to do... neaktivní portál. OK. Já jsem viděl stream jeden a slečna tam právě měla nějaký problém s chlebem, tak to bude, vypadá to jako ono. Joj, tohle strana je ale extrémně štědrá. Ne. OK. Lidičky, vy to asi nepřežijete.
Ale kdyby náhodou, teď jsme strašně prachatý. Oj, tady je pol... What the hell, tady je portálů. OK. Mě by teda jenom zajímalo. Ono se mi zdá teda... Jakože... Jo, mimochodem, prosím pěkně, tohle jsou všechno tak nějak jako... Ne, už jde na mě. To jsou všechno tak nějak jakože... Armáda jelenů, zautočte. Řečnický otázky, jo, všechno. Já až budu potřebovat úplně nějak jako něco vědět, tak se vás vyloženě zeptám. Nebo hold, mám taky Google, takže tam to najdu. A teď se jen tak ptám, jako házím do videa. Mám taky myšlenky svoje, myslím prostě nahlas. Že poprosím, když tak mi nepište nějak jako mechaniky, jak fungujou v té hře nový. Já to chci objevit v té hře, při hraní, při natáčení. To je úplně na tom to nejlepší, jo? A ne v komentářích pod YouTube videem. Takže to by bylo fajn. Z toho pravýho portálu nic nejde, tak... Jo! Vem si to a táhni do... Hele, tady to není dobrý nápad. Jdeme pryč. Pojďme. Ten pes... No, ale to už bude všechno. Asi víc toho nebude. Tak vám zaplatíme. Jo, už je to zavřený. Tak pojďte. Ten pes... co pak pejsku umíš? Kromě toho, že běháš a jsi otravnej. Uvidíme, co všechno umí chlapec. OK, pojďte další. Uděláme si zvěřinový gulášek. Oh, ne, to je kůň. Wow, ten je drahý jako blázen. No tak dobře, ale toho si nekoupím. Mě baví docela ten jelen. Teďka. Minimálně teda jako pro teď, protože je to ekonomicky asi výhodnější volba do začátku. Mě zajímalo. Mě zajímalo, jak tady přežívá, já musím víc stavařů, teďka to ještě nejde, hlavně se musím rozšířit. Jak tady přežívají ty lidi, jo? Ten, tady paní pekařka. What? Počkejte, teď mám jako zavíst domů? Nebo co se děje? Proč... Jsi mi sedla na jelena. Táhni babo dolů. Ne? Ne? OK. Dobrý, tak máme... To nevypadá jako baba, to vypadá někde jako s nateklou hlavou, jakože... Třeba toho člověka... Funguje to takhle jako... Jasně. Šup. Já vím, že to chceš, tak pojď. Tebe. Tak, zapte. K čemu nám ta babka slouží? Pojďme upgradeovat. Tady úplně nic nemáme. Pojďme rozšiřovat. A já potřebuju stavaře. Nemám stavaře vůbec žádný? Takže to je další věc. Tady byl tady tábor? Ne, ale jste tady vy dvě. Jedna. A druhá. Tak pojďte holky, teda kluci. Tak. Ježišmarja, z vás to padá, hoši. Já některý dávají tři, některý... Ne, kde je taky stále. Bacha jako, bacha, nesplete si psa. Jo, s jelenem, to je známý... Známý problém, který mnoho lukostřelců má. Pes není jelen. Počkej, můžeme bankéřovi investovat i diamant? Evidentně ne.
Nevadí. Díky, Hoši. Lukostřelce se vždycky hodí. Tak, další přicházejí. Krásný. Tady se teda bude muset rozšířit semhle. Počkáme ale ještě na noc. Tebe nezabili. Tebe furt nezabili, tak pojď. Můžeme to udělat jako zachůz? Oj, najednou se... O, babka se skočila. Teda, mě, jako vypadá to jako babka. Ale... Už jsem myslel, že střílí na mě. Spoura! vypadá to jako babka, ale... Ne, to je dědek, ale on má čapicu. Čapicu? Čapici. Ale co dělá dědek? Kam s ním? S dětkem? A už zase sešel. Uí! A, to je tě... Ne, počkej, zachráním tě. Já už je zase tady. Pojď, jdem. What the fuck? Hej. Hej. Oh, další koník. Utrácím diamanty za blbosti, evidentně. To je tohle. Nevím. Utratíme za všechno, utratíme diamanty. Uvidíme, vyzkoušíme. Je to naše první, je to první průchod hrou, takže nic není špatně, všechno je správně, všechno se musí vyzkoušet. Tady je víc portálů už. Takže jako v podstatě budeme potřebovat rytíře, že jo, to je jasný asi. Nebo minimálně, no, no vlastně nebudeme, já furt zapomínám teda, že jako my nemusíme ničit ten portál, abychom se dostali pryč. Ježiš, tady je. Nám stačí, tady by měl být ten velký už, ne? Jo, ne, tam už je stěna, okej. Okay. Nám stačí prostě jako přežít a nalodit se. To je víceméně jako dostatečná snaha tady. Stačí být jako, aby byli v obrazu, nebo jak, hele, to bylo docela daleko. Některým to trvá, některým míň. Ale nemusí být úplně u mě, stačí, abych byl prostě jako, aby mě viděli asi. Aby byli na obrazovce. Dobrá. Tak, ty taky půjdeš? Ty taky půjdeš. Tak. My se radši najíme teda. No tohle nemáme teďka. Tady je nějaký koník. Docela svalnatý koník vypadá. Tak jako když bude do tuhýho, tak si prostě vždycky můžeme z těch koní udělat koňský salám. jo, máme jenom dva zaťáky. Hoši, máte něco, nebo se tady flákáte? No, vy se tady flákáte, vy tady nemáte co dělat, totiž to je ten problém. Tak jdem na druhou stranu. A oni budou mít něco. Musíme se rozšířit. No, hoši, bacha, na co střílíte, jo? Tady běžím okolo. Ale naval zla... Ty vole, ty jsi šlevej normálně. Ty půjdeš dělat dřevorubce asi. OK, ty jsi šlevej, dobrý. Tady nic není, tady je spoustu jako... Les, všude samý les. Když to rozšíříme... Rozšíří se ty naše... políčka. Tak, už je noc, oni zdrhají. OK. Tebe ještě stihneme přemluvit? No, vypadá, kouká na nás. Tak šup. Kouká na nás, jakože by šel, ale není si ještě úplně jistý. Tak, výborně, máme tady věž první. Šikovný. Dík.
Pal, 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 sakra, pozdě začínáte. A to už jsou vylepšený. Ajajaj, ty už mají zbroj. Já to začínám trošku... ty jsou hodně odolný. Já to začínám trošku flákat. Měl bych pohnout. To je jich... ten... Já můžu držet shift? Protože normálně jako se rychle pohybujete double, že jo, klikem. Dvojtej ten. Dvojitý klik. Ale pojďme se rozšířit, tohle začíná smrdět. A... on by to chtěl začít pracovat asi na lodi. To je úplně jako... dlouho... nevydržíme. Takže pojďme na to. Potřebuju ještě dva zlaťáky. Máme tři lidi nenaverbovaný. Hoši, to je slabý tohle. No, to už je lepší. Mám tady nějakou tu? Nějakou jelena? Nějakou jelena? Pojď za mnou. Pojď za mnou, můj milý. Kde seš? Pojď. Neboj. Bude to bolet jenom chvilku. Ježiš, tak to vem. Ježišmarja. Tak. Tady to bude chtít ještě upgradeovat tohle. A určitě bych chtěl dalšího lučišníka. Jsem úplně nechtěl, kamaráde, vem si to. No, tak si to vezme tady bezdomovec. A tohle já nemám, co? Nemám. A kolik on má celkově peněz? Jo, žádný už. Počkej, když jsem mu dával mnohem víc a dal mi jenom 3 zpátky. Hele, kamaráde, to funguje trošku jinak, já ti dám něco a ty mi dáš víc zpátky. Ne, že ti dám 5 a ty mi dáš 3. A já ti dám 3 a ty mi dáš 5. Hoši, nechcete jít jako před ty hradby? Jo, a je. Teď to bude fungovat, jako to funguje vždycky. To znamená, je... ta vlna, ne, speciální. To znamená, pojďme vytrénovat všechny vidláky, který máme na lučišníky. Bude to potřeba. Tak, bankéř se zabarikádoval radši. Tady nic nemáme? No jo. Hele, ještě jeden. Jo. Dík. Ještě jeden. No, tady je taky dost. A už jdou, bacha, palte, už máte dávno pálit. To není dobrý. On nevydrží. Ta zeď se rozpadá. A vy střílíte úplně... Dobrá, v pořádku. Vydržela to, je to dobrá zeď, co jsem určitě stavěl a navrhoval já. Výborně, tak to máme. A teďka teda tohle kolo by to chtělo ideálně rozšířit tohle, ale já na to nemám prašule. Takže to není dobré. A potřeboval bych verbovat lidi. Jdeme verbovat jeleny. No jo, ty první dva ostrovy byly jenom tutoriály. Ty první dva ostrovy byly jenom takový těžký tutoriály a teďka nastává ta pravá sranda.
Tak pojď. Přejem ty lidi. Je ten druhý. A ty peníze dostanem zpátky z toho jelena. Co se tady dělá? To si budu muset ještě zjistit, protože žádný možnosti mi to teďka nedává. Loď bychom měli stavět, ale... Hele, máš něco ještě? Ježíš, vy jste je vyděsili akorát, blbci, vy jste vůbec připravený, no to je hrozný. Bankéř, máš něco? Nemáš. Ty jsi by fakt sebral... Ty jsi mi šloch prachy normálně. On mi šloch prachy. Jeden. Ty vole, jeden. Pojď. Čtyři zbývaj. Čtyři zlaťáky ještě. No ty kráso. Tři zlaťáky. Jeden zlaťák. Tref ho. Teď je tady. No proto. Mám si trefil mýho jelena. Tak. Máme zlaťáky. Naval. Zpět. A lovte ještě. Hrozný s váma. By to mělo stačit snad, ne? A stavaři do práce! Máme ještě jeden zlaťák, investujem do bankéře. Jestli mi nevrátíš zítra dva, tak tě zakážu. Kde jsi to vzal, ty vole? Ještě jdu naverbovat... Ty bys měl mohl tak mít něco. Ještě jdu naverbovat ty jeleny tady. No, vidíš to, jak to jde, pojď. Tady máme docela dobrou tu půdu úrodnou. Tady se dobře rodí a spawnujou zajíčci, takže a máme tady dvojitou zeď už. Takže se mi to úplně nechce zde nějakým způsobem měnit, rozšiřovat. Jo, tam je ten, tam můžu dělat palisádu. To bych mohl, ještě tu palisádu jednu. To mi zbourá ten, ale to určitě ten mi to zničí. Věže a zdi upgradeovány. By mě zajímalo, jak ten nahoře získal. Jo, protože tam šel úplně nový vlastně, už je mi to jasný. Tak, já vás tady budu chvilku pozorovat, to je... To je kontrola inspekce z královského odboru lukostřelby a obrany královských sídel. Takže... To bylo taky dobrý. Tady určitě upgradeujeme zeď teda. Teďka. To je jedna věc. Ježiš, tady se nám to nějak rozmnožilo, ty králíci. A tady budeme investovat. Tak, to je jedna věc. A jdeme hledat jeleny. Jeleny, kteří a lidi. Asi na lučišníky budeme potřebovat ještě nějaký. Jeleny, kteří by se nejradši zabili. Ten kůň vypadá docela jako dobře, no, ale drahý jako chasy. Kolik stojí? Vole, to je nechutný. Na to nemáme teďka úplně penízky. Ani se mi na to nechci šetřit penízky. Takže spíš... Budeme pokračovat tady v tom, co děláme. Můžeme někde udělat farmu? Máme někde jako někoho na farmaření? Přijde, že ne. Hele, bankéři. No, vidíš to. No, vidíš. Hele, tady máš dva a vrať mi zítra čtyři, jo? Nejbližší farma je... Tady máme Smolíka, nejbližší farma je až tady. A na to můžeme zapomenout.
Kdyby to nebylo tak drahý, tak to možná zkusím. To bude lukostřelba, ne? Nebo něco. Ale mohli bychom to tady pokácet všechno. Si tady udělá místo. Nikdo nic? Jeden. Šlabota. Jaj, to je drahý. To takhle nikdy drahý nebývalo, ne? V předchozích dílech. Okej. Výběrčí daní. Zaplaťte poplatky. Daně z lovu. Daně z luku. Daně z šípů. Zaplaťte poplatky. Ne? Nic? Tak okej. Poplatky, pleťte poplatky. Vysoké. Tak. Zdi by nám to teďka upgradeovat nemělo, když to upgradeujeme. Takže asi upgradeujeme. Já nevím, jestli budou stačit peníze, ale... Vypadá, že by mohli. Ty vole, dobře mi. Tak, to jsou ale všechny peníze, které máme. Dobré, už máme víc peněz. Aha, máme hrad! Tadá! A můžeme... můžeme verbovat a můžeme útočit. Co pak se stane, když zautočíme na portál teďka? Když vlastně my nepotřebujeme útočit na portál, to je ta věc. Jako, proč? Zkusíme zautočit na portál. Nějakej. Prvé teda jako uděláme to takhle. Prvé... Tady dáme jako rytíře. Oni změnili grafiku, to není rytíř, to je takové nějaké... Takové... a lučišníci jsou v jeho družině teďka. Bude to chtít více lučišníků, takových těch jako volných, protože... Jo, protože tady nikdo nebrání, palte! Ty strašně snesou tyhle ty parchanti. Dřív minulý díl to bylo, že když měli masku, tak dostali jeden zásah, to jim rozbilo masku a dostali druhý zásah a to je zabilo. Teďka koukám, že to je trošku jinčí. No, teďka my můžeme vysílat družinu tady tímhle, tady zaplatíme 4 zlaťáky a vyšleme tu družinu, tedy toho, on to asi jako úplně rytíř, ale prostě nějakého tady toho chudáka, který půjde a s tím štítem to tam bude řešit. No, tak my tady utratíme všechno za loď, no. Tak. Někdo další peníze? On to odhodil a zase si to sebral. Šuboši. No proto, že to ale trvalo. Nechtělo se mu. Nechtělo se mu. Tady je farma, no. Tady je farma. Pojď za náma, pojď, neboj, pojď. Nechce se mu. Možná blíž? Jo, už jo. Už se mu chce. No, teď bude teda ta stavba té lodi trvat pekelně dlouho, protože předtím to bylo už víceméně jako rozestavený. Ne, ty jsi zase vylekal, ty blboune, ty jsi neschopnej. Předtím už to bylo taky jako rozestavený a... No, rozestavený, to bylo skoro postavený. No, teď už to máme teda naplno. Hele, dal jsem ti 2, ty mi dáváš jenom 3, tak tady máš 3 a vrať mi příště 6, jo? Proč střílíš na hradby? On mi střílí dost, vole, oni jsou retardovaný. To je docela dobré. Tady to vykácíme. Takže teďka v podstatě jenom jako nám zbývá šetřit peníze.
Stavět loď a přežít. V podstatě asi jo. Ty by mě zajímalo jenom, jestli když slezu z toho jelena, jestli ho budu muset znovu zaplatit. Až... Jo, když z něho slezu, nebo jako jestli si mě bude pamatovat. Jestliže máme jako smlouvu nebo něco. Hoši, myslíte, že to stihnete, než vás zabijou? No nevím, každopádně si vezmu ty zlaťáky. Jdeme! Ježiš, ještě jeden. Jdeme, rychle, už jsou za náma! Už jsou za náma! On the ninth day máme achievement. Měli jste... Utíkej, stavaří! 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 Au, máme kladivo. Stáli jste mě 4 zlaťáky! 3 za kladivo a 1 za tamto vidláka. Natáhnu vás na skřipec. Kam jdou ty dva? No proto. Ten má teda pěkně tvrdou hlavu. Ach jo, tak ještě. Hej, nemůžu za pochodu. Tak. To je jeden. To je druhej. Lučišník nějaký. Potřebujeme víc lučišníků. Tady útok nebyl. Tady vypadá, že útok nebyl. Bum bum. Je pitomý, že tihle ti lučišníci jakože v družině nelovějí. To je strašná škoda. Jo. Asi to chce víc času. Já potřebuji verbovat, takže jdeme verbovat. Tady toho máme dost. Ten systém je automatický, že jo? Vám posílá ty lidi doleva, doprava. Jenže... My vpravo máme... Sice těch lučišníků jako docela dost, protože tam je ta družina. Ale ta družina je k ničemu, protože neloví. Takže... Vlastně tam mám málo... lučišníků. Bych tam potřeboval ty jako normální lučišníky. Bez družiny. Nebo tady tábor někde? Tak jdeme. Ještě vezmeme jednoho jelena, tady byl někde. Jsme ho cestou minuli. Naverbujeme na porážku. Tak. Škoda, že nemůžeme... pardon. Škoda, že nemůžeme toho koně naverbovat na porážku. Z něho by bylo určitě víc zlaťáků. No, tady už asi větší lovecký políčka být jako nemůžou. Možná tady vytvoříme jako ještě jednu úroveň obrany. Protože prostě hold musíme. Dělejte, ježiš, vy jste zase šíti na druhé straně. Škoda, že oni jakmile nedodělají tu věc, že nedoběhnou zpátky třeba na střed. Tady nic. No proto, hele. Už. No to už nemá cenu jet verbovat. Už je docela pozdě. Tu věž by to tady chtěl upgradeovat. Ty jsi nějakej unavený, poslyš. Tak. Ještě v rychlosti se podíváme sem. Ježíš, to potřebujeme dostavit, ale střel by tě. Dělej. Rychle to dostavte, hoši. Ve dvou jenom na to můžou pracovat, OK. A na kamenou, stihnete to na kamenou? To nestihnete na kamenou. Jo, to nedáme na kamenou, ani kdybychom se potentovali. Ale tady luk máme, nemáme lidi, OK. Běžej, protože zajímá. Jo, zajímá. Zajímá je návštěva. Tak, dobře, dobrý začátek.
Ale těch tý návštěvy je víc, než jsme čekali, možná. Ne, pohoda, easy. Easy, takže to opravíme, nebo opravíme, změníme. A tady rovnou pokácíme ještě tenhle strom, aby se to tady hezky vytvořilo. Tebe ještě přilákáme. A to bude asi tak všechno, co dneska uděláme. No, si myslím, dneska jsme toho udělali víc než dost. Takže to je pro dnešek vše. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom Two Crowns. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.